Jo, to chápu, no tak samozřejmě ten sport jenom pro to dosahování výsledků to pak ztratí cenu, že? Zdravím vás všechny, jsme mladí redaktoři televize Junior. Právě se nacházíme na náměstí Svobody a už za chvíli si ukážeme, co se děje v zákulisí. A s námi už je tady i maskot celých her Emil. Emile, chceš nám něco říct? Tak děkujeme moc za příspěvek do naší konverzace. A my už teď můžeme jít na to. No tak dobře, já jenom, že kromě sportu samozřejmě máte ještě po zábavu postaráno. Ne, ale kde byly ty závody, jako myslím? Ty závody byly v Chorvatsku. To byl závod katamaránu a ten kluk mě pak pozval na Bali. Zena byla strašně nervózní, vůbec jako jsem nevěděla. Já nemám žádný handicap a nejsem schopný na tom prkně se užít. A vy to máte nějak upravený teda? Vystupování na stage je jedna z disciplín, kterou moderátor musí zvládat skvěle. Proto i my tady na Emil Open 2021 jednu takovou úplně nemalou stage máme. Tady se odehrává vše důležité, očí do očí s Janem Krausem, taneční vystoupení, hudební vystoupení a všechno ostatní. Měl jsem hlídat, teď je křečka.